Mladá Boleslav si do čtvrtfinále vybrala Ostravu. Co k volbě soupeře řekne trenér Jan Pazdera? Tak naší motivací vybrat si Ostravu bylo spousta faktorů. Jednou z nich určitě to, že Boleslav dlouho s Ostravou žádnou sérii nehrála, takže věříme, že to pro nás bude takové osvěžení, nejenom pro nás jako pro hráče, pro tým, ale i pro fanoušky. Další ten důvod, myslíme si, že pokud zvládneme splnit tu papírovou roli toho favorita, tak by ta série měla trvat co nejkratší dobu. A vzhledem k tomu, jak vypadaly ty jednotlivé zápasy v základní části, tak věříme, že nad Ostravou budeme mít dostatečnou převahu, aby jsme tu sérii ukončili tak, jak ji ukončit chceme. Zmínil jsi základní část, Boleslav neměla převahu jen nad Ostravou, ale v podstatě nad všemi, získala 63 bodů, což se ještě nikomu nikdy nepovedlo, tak co tomu říkáš, není to svým způsobem trochu neuvěřitelný? Je to neuvěřitelný s ohledem na to, že nám na začátku sezóny nevycházely úplně některé věci. Dost často jsme museli lepit sestavu na poslední chvíli, a když to tak teď nevypadá v celkovém kontextu té sezóny, při pohledu na ty naše výsledky, tak my jsme tam měli spoustu krizových situací, které jsme dokázali velice dobře zvládnout. Úplně stejně teď závěr, ty poslední dva zápasy pro nás taky byly těžké, protože byly specifický. Stejně ten dnešní zápas, nějaký vynucený změny na poslední chvíli. Takže o to je to cennější a myslím si, že vůbec někde nějaká ta hodnota toho rekordu nám dojde asi až někdy potom později v budoucnu. My ale zároveň je potřeba říct, že my se koncentrujeme hlavně na playoff a to je to, co je pro nás teď klíčový. Až potenciálním úspěchem v playoff můžeme potvrdit tady vlastně tu úspěšnou základní část. K té sérii, o které jsme teď mluvili, je potřeba připočíst i 6 pohárových výher. Tak stihnul jsi vůbec v tom zápasovém maratonu aspoň trochu užít tu vítěznou jízdu? Já si samozřejmě užívám každý vyhraný zápas, to 100%, ale baví mě hlavně utkání, v kterých přidáme ještě nějakou herní nadstavbu. Takže rozhodně nějaká euforie byla spojená s výhrou v poháru. Měli jsme silný listopad i prosinec výsledkově, zvládli jsme i v lednu spoustu těžkých utkání. Takže tyhle ty momenty jsem si 100% užíval, myslím si, že to užíval i tým, ale znova, jak už jsem tady zmínil, klíčový bude to, co potvrdíme v playoff. Díky za odpovědi. Jo, děkuji.